Čau. Tak, začneme úkolama z minula. Jo, řekli jsme si, že dneska vymyslíme nový název pro zkratku SKAM. Mám návrh. Navrhuji saxofonový kvartet a la muzika. Setkání křesťanských aktivních motoristů. Setkání krásných a mladých. Sjezd krutopřísných amerických mloků. Sušenka, kečup a marmeláda. Setkání kočiček a mimozemštěnů. Setkání křesťanské aktivní mládeže. No, jo, to je docela ty krása, bezvadný. Takže to trvalo, ty vlgo. Setkání křesťanské aktivní mládeže 17. června 2017. Více info na www.iskam.cz.